Podzimní rybaření s metod feeder montáží chladící teploty. Film na feedermethod.cz. Vítejte, pozdravuji vás ze soustavy jezer Préry. Příchod podzimu je pro rybáře velmi potěšující, ale zároveň přináší také spoustu výzev. Toto roční období je sice nádherné, ale také velmi proměnlivé. Já většinou nemám štěstí. Při zvolení termínů. Když se vyberu na ryby, počasí se většinou pokazí. Teď si však nemůžu stěžovat, protože je nádherné slunečné počasí. Zrovna vítr si ze mě dělá dobrý den, protože občas se zcela rozfouká a zesílí, téměř sfoukne všechno. Jindy zase úplně ustane. Ale ať je to náš největší problém. Alespoň jsme konečně u vody a můžeme chytat ryby. A propo, rybačky, dnes chci vyzkoušet pár nových praktik. A ulovit několik krásných kaprů. Později uvidíme, jestli se mi to povede. A jak se osvědčí nové techniky. Pustíme se tedy do podzimního lovu kaprů. Klíčovým faktorem případného úspěchu je, že musíme co nejpřesněji nahazovat na velkou vzdálenost. Co to konkrétně znamená? Jak vidíte, na protějším břehu nejsou vytvořena lovná místa. Že se chytá jen z jedné strany. Protilehlý břeh je tedy mnohem klidnější a tiší. A tím pádem přitažlivější pro ryby. Tomu se musí přizpůsobit i rybáři, kteří musí nahazovat tam, kde s největší pravděpodobností pobývají vytoužené ryby. Toto není jednoduché, protože je třeba hodit až 100 metrů. Navíc před zapadlé keře a větve. Jeden prut mám právě vytažený a čeká na nahození. Rychle ho tedy nastražím a ukážu vám, co jsem měl na mysli. Ops, to byl docela intenzivní záběr. S tímto 3,9metrovým prutem jsem hodil trochu doleva, kde je zapadlá méně hustá větev. Pomalu ale jistě zkracuji vzdálenost. Ale ryba táhne poměrně silně do boku. Nebude to špatná ryba. Tedy potěší každý záběr. Docela pěkný malý šupináč. Před břehem rázně plave ke dnu. Tak pojď hezky. Ještě poslední kolečko. Před chvílí jsem řekl, že je to pěkný, malý šupináč. Stále si myslím, že je pěkný, ale vůbec není malý. Má docela slušnou váhu, že by malý. No, mě trochu oklamali. Podívejte se. Nádherný, zlatavý, tučňoučký kapr obyčejný. Je pořádně vypasený. Háček držela jen taková malá, tenoučká kůže. Návnadu tvořili dva kusy haldora do Tornado Wafter s příchutí sýr. Nádherný šupináč. Má opravdu dobrou váhu. Měs se skládá prakticky ze dvou hlavních komponentů. Prvním je krmivo Haldorado Legend Groundbait Brutal Liver. Druhým je Haldorado Champion Corn ze série Gold Feeder. Příprava směsi začíná navlčením těchto dvou komponentů. Oba jsem navlčil zvlášť. Na Champion Corn jsem nalil čistou vodu, ale v případě Brutal Liver jsem k vodě přidal minimální množství Speci Additiv, komplex rybího oleje. Toto jsem pořádně protřepal a následně jsem nalil na krmivo. Když obě krmiva dosáhla správné konzistence, prosil jsem je přes středně husté síto s otvory 3,8 mm. A tak jsem je homogenizoval.
Po prosátí jsem obě krmiva pěkně pomíchal. Tak jsem získal základní směs. Krmnou směs jsem obohatil mikropeletami. Přidal jsem konkrétní Haldora do Monster Pellet Box. S příchutí játra a krev. Ni tyto jsem však nepoužil samostatně. Ale nalil jsem trochu přísady Haldora do speciality s příchutí kořeněná červená játra. Příprava je opravdu jednoduchá. Stačí nabrat trochu vody do menší nádoby. Přilít jaterní přísadu, smíchat. A toto celé nalít na suché pelety v krabici. Po zavření krabice celé protřepeme a odložíme na 5-10 minut. Aby pelety mohly nasát cenou tekutinu. Zatím si i základní krmivo odpočinulo. A dozrálo, takže nezbývá nic jiného. Jak jej smíchat se změklými peletami. Takto jsem nakonec získal krmivo, které dokonale funguje na jezeře Préry. Toto krmivo je jemně zrnité. Ale díky peletám je přece syté. Má světlou barvu s hnědým tónem a když ho ovoníme, můžeme cítit velmi zvláštní směs aroma, ve které je přítomná nasládlá příchuť kukuřice, ale také markantní, silnější charakter rybí moučky. Dobře se plní do krmítka pellet feeder. Z žebery se postupně uvolňuje i ve studené vodě. To byl pořádný záběr. Další ryba je už u břehu. Je to podobně velký, krásný kapr obyčejný. To je ono, už ho vidíte i vy. Tak pojď hezky, hop. Hop. Tento je už náš. Další krasavec, kterému zachutnala dvojitá návnada Tornado Wafter. Zdá se, že tato je favorizovaná návnada. Další nádherný, pupkatý kapr obyčejný v plné kráse. Se týče návnad, chtěl bych vám podrobně představit dvě verze, které mi na této rybačce přinesly úspěch. První je Tornado Wafter. Konkrétně s příchutí sýr. To návnadu vysloveně doporučujeme na takové intenzivně lovené a zarybňované vody, protože vedle běžných příchutí nabízí zvláštní alternativu jak rybářům, tak rybám. Existuje mnoho efektivních způsobů použití této návnady. Já jsem nyní použil dvojitou kombinaci nabídnutou na šňůře. Dvě návnady jsem přiložil k sobě tak, by se setkali u hrubší části a tak jsem je napíchl na jehlu. A následně navlékl na šňůru. S háčkem Wild Gape velikosti 6 se kombinace dostane do dokonale vyvážené. A ideální pozice. Přičemž ze sebe neustále. Uvolňuje vábivé chuťové a vonné látky. V neposlední řadě je to pochoutka úctyhodné velikosti, které kapitální kapry určitě neodolají. Návnada číslo 2 je poněkud složitější a o stupeň větší, jako předchozí. Ulovil jsem s ní sice méně ryb, ale mohu jí děkovat za největšího kapra, kterého se mi podařilo ulovit na jezeře Préry. To návnada se skládá ze dvou částí. První je již známý Tornado Wafter s příchutí sýr. A druhou je zvláštní aromatizovaná peleta. Konkrétně 12 mm přirozená peleta Red Halibut, kterou jsem ochutnal triplex carp syrupem. Hned vám ukážu přípravu krok za krokem. V první řadě potřebujeme nádobu na aromatizaci. Já jsem použil menší verzi nádoby Korda Infusa. Její zvláštností je, že nesestává jen ze samotné nádoby. A víčka ale obsahuje i další prvek. Kdy tento košík jakýsi bazén pro aromatizaci. Jeho praktickou výhodou je, že když sem vložíme návnady a nalijeme aroma, tekutina pěkně obalí návnady. Ale zbytek steče do spodní prázdné nádoby. Tak to se můžeme vyhnout přílišnému změknutí a rozmočení návnad. O aromatizaci zůstává už jen navléknutí celé kombinace na šňůru. K tomu potřebujeme jeden kus Tornado Wafter, tedy v prvním kroku propíchnu wafter návnadu a následně vyberu i sympatickou aromatizovanou peletu Infuse.
Dalším důležitým drobným doplňkem je tenká podložka pod návnadu, po které následuje navléknutí na šňůru. Jednoduše to zaháknu do smyčky a přetáhnu na šňůru. Do smyčky vložím plastový stoper a navrch natáhnu tuto gumovou zarážku. To je návnada pěkně zafixována. Návnada tak určitě zůstane ve správné poloze. I pod vodou. Je to krásná, úctyhodná lahutka pro kapry. To návnada samozřejmě nebude plavat. Tornado Wafter nemá takovou vztlakovou sílu, aby dokázala nadzvednout peletu. Na ryby bude čekat na dně, jen bude trochu nadlahčená. Oh, jak dobrý záběr. Paráda. To byl pěkný pozdrav. Podařilo se mi zaháknout další rybu, která odplula doleva tak vehementně a rychle, že jsem neměl žádnou šanci, abych ji jakž takž udržel před sebou a usměrnil k sobě. Spletená šňůra mezi tím dorazila asi 2 nebo 3krát, ale ryba ji vždy opět stáhla. Neuvěřitelné. Chci to moc sílit. Teď jsem zahlédl jen okasní ploutev. Ale ta vypadala velmi dobře. Pojď, stařec. Mám tě. To je ono. Překrásná, fantastická ryba. Podívejte se, konečně je na podložce. Tento nádherný, velký, urostlý kapr s nádhernými barvami. Na kraji úst má ještě celou návnadu. I když je už podstatně menší. Jeden Tornado Wafter s příchutí sýr a ochucená halibut peleta. Tato kombinace byla ve vodě přes 1,5 hodiny. Pokusím se vám ho ukázat, i když ho nebude snadné nazvednout. Tu je. Nádherná, překrásná ryba. Přesně takovou jsem měl na mysli, když jsem ráno řekl, že chci ulovit kapitálního kapra. Splnilo se, po čem jsem toužil. Nádherný. A ty barvy, neumím se nabažit tím pohledem. Samozřejmě nesmíme zapomenout ani na dezinfekci rány. Děkuji pěkně za tento zážitek. Jak jsem již zmiňoval, teď nejde o rapidní rybačku, ale spíše o vyčkávací rybačku s cílem ulovení kapitálních kaprů, kde nepotřebujeme často přehazovat. Že k tomu jsem přizpůsobil i strategii. Podívejme se na koncovou montáž. Na splétané šokové šňůře je zarážka Korda Sinkers. Jejíž velkou výhodou je, že je podstatně těžší, jako běžné pryžové zarážky, takže splétanou šňůru nad krmítkem. Dokáže hezky položit na dno a taky nespatří. Ani opatrnější kapitální kapři. Na obou prutech následuje 35 gramové krmítko Haldorado Pellet Feeder, pod kterým je uvázán osvědčený rychlovýměný obratý Kuru Speedbeat. Do tohoto je zavěšen návazec s háčkem, který jsem uvázal ze šňůry Haldorado Brax Pro o průměru 0,14 mm. Jeho délka je 12 cm. Háčky jsou Korda Wild Gape velikosti 6. Tyto jsem doplnil malým rovnátkem a zafixoval pryžovou bužírkou. Krmítko Pellet Feeder zde má dvě velké výhody. Jednak je vhodné k dosažení velkých vzdáleností a jednak má podstatně větší kapacitu. A vejde se do něj více krmiva než například do metod krmítka. V takové situaci, kdy není třeba často přehazovat, je lepší používat takové krmítko, protože nerušíme kapry neustálým šploucháním. A i po delší době si můžeme být jisti, že kolem krmítka bude nějaké krmivo, kvůli kterému se rybám vyplatí připlout a strávit tam nějaký čas. Ops. Něco tam je. Po slaboučkém záběru jsem si myslel, že to bude něco menší. Možná cejn, ale asi to bude kapr. Teď už můžeme jednoznačně konstatovat, že odpoledne se ryby krmí lépe. Dopoledne jsem měl jen 2 záběry. Ale odpoledne je tento již 4. Přesně tak, krásný kapřík. I tento přinesl zpět Tornado Wafter. Tak pojď hezky. Ops.
Slunce pomalu zapadne, ale tomuto kapříkovi teď zachutnala moje návnada. Velice krásný. Není to obr, ale tento den je i tak dokonalý. Podzimní rybačky mají spoustu pěkných a dobrých stránek. Ale mezi tyto určitě nepatří, že se stmívá tak rychle. A dny končí tak brzy. Podle hodinek je sice teprve odpoledne. Ale už se stmívá a pomalu se zvětšeřívá. Rád bych ještě zůstal, ale nechci být nenasytný. Mám za sebou výbornou rybačku, ulovil jsem spoustu krásných ryb, co jsem vymyslel na tento chladný podzimní den. Fungovalo výborně, ať už myslím na krmiva nebo na poměrně velké návnady, které v tomto ročním období vůbec nejsou běžné. Já vás však povzbuzuji k tomu, abyste směle experimentovali. Kdybyste dostali chuť, už znáte správnou taktiku. Přeji vám podobně krásný den na tomto břehu. Pokud se vám film líbil, přihlaste se na náš YouTube kanál. A podívejte se i na naše další dobrodružství. Ahojte! Produkty naleznete na federmethod.cz. Dále nezapomeňte přihlásit se k odběru videa na náš YouTube kanál. Přihlásit k odběru newsletteru na našem webu federmethod.cz. Sledovat nás na našem Instagramu, kde nás sleduje již více než 31 000 lidí. Na naší facebookové stránce. A na našem úplně novém kanálu TikTok. Všechny odkazy na naše webové stránky a sociální média jsou níže.